krásný dvůr, má několik týmů, máme předpřípravku, máme mladší přípravku, starší přípravku, starší žáky, dorostence a mužstvo. A mužstvo hraje okresní přebor, dorostenci hrajou B třídu krajskou soutěž a ostatní týmy okresní soutěže taky hrajou. Ráda podpořím tyto malé děti, aby prostě tuto činnost vynakládali v této obci. Takže aby se vůbec hýbali, protože víte, že v současné době ty děti spíš sedí u počítače, než aby se to, tak podporujeme tuto akci všem možnými prostředky. Myslím si, že byl nějaký nábor taky u nás na základní škole, ale když to můžu srovnat tady s tím, tak něco takového jsme vůbec nezažili. Jo. Takže tam přišlo pár lidí a tam jsme dostali prostě nějakou jenom pozvánku, a aby jsme přišli někam na hřiště, a já jsem tam přišel a tím to jakoby začalo. Takže nějaký takovýhle nábory nebo takovýhle hraní s dětma jsme vůbec nezažili a mně se to strašně dneska líbilo a musím říct, že mají děti jakoby teď takový ten náskok před námi a doufám, že aspoň některé děti se z toho nějak, že se jim to tak zalíbilo, že prostě u toho sportu třeba zůstanou. Chodíš tancovat, jo, a baví tě to. Já ráda to chodím sem na hřiště, to si kopat. No tak to je dobře, to mám z tebe radost. Hlavně, že mají pohyb. Jestli budou jenom u fotbalu, to nehraje takovou roli, jako to, jestli se zapojí do nějaké té tělesné výchovy, ať už v jiném oboru, ale hlavně, když jak si vypadnou od těch počítačů a podobně. Jo. Je dobře, že se ta akce teď nasměrovala jako do těch menších regionů, jako do těch vesnic, a je vidět, že se s tím umějí poradit možná líp, jak někde ve městě. A je to vždycky o nadšení těch lidí, jo. Protože tady dokázali si svést děti i vodinu v tomto směru, jako tady jenom tleskat. Jak se ti tady dneska líbilo? Dobrý. Dobrý, co tě nejvíc bavilo? Teď jsi tady.
Střílet do brány. Střílet do brány. A co tebe? Všechno. Líbilo se mi tady. Úplně dost, protože mně se líbilo to všechno tady, co tu bylo. Mně šel ten fotbal nejvíc. Fotbal ti šel nejvíc? Jo. Je baví kopání. Kopání. Tak to jo. A vám holky? Fotbal. Fotbal. Je taky fotbal. A co mám dělat?